Tak ahoj, já vás zdravím do šugilu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Black Book. To znamená černá kniha, jak už obrázek napovídá. Je to stažení na Epic Games, zase jsou tam teď, no, já to tečím hodně dopředu, takže už to tam není, ale jsou tam zase dvě hry, zdarma. A ta jedna z těch her, myslím, stojí 200 a jedna 600. Tahle, myslím, stojí 600. Ale teď se nejsem jistý. Dám New Game, já to ještě nehrál. Tak, už, tady máme hodně toho. Kaž, tady je. Tady je to přímo. Jo, to je normální. Tak dáme normál. Žila nečistá síla, žila. Jinak je Ty to, do sich myslím, por ruská hra, vše to jak jest. už slyšíte. Rozkážu slučaj jeden, davno letom, A do revoluce ještě. samozřejmě anglické Tut, od titulky, čerta není takže nedaleko. jsem rád, že aspoň tak. Od babky mojej znám. Воспитывал сироту, как-то мужик один знающий. Дедом Егором звали. Ну, а она все не хотела карьеру Teda становить. předpokládám, Замуж že je меня to ruská за hra, парня одного. když se tam mluví rusky. Já nevím, jestli je to přímo z Ruska, nebo jestli udělali Не помню уж, ruscí что там было, výváři. да Se na to покончил podívám парень-то с собой. ještě. Его за оградой Možná teda. церковной и схоронили. Дорога, значит, в ад ему была прямиком. Ну, а сирота, Василиса, с этим не собиралась мириться. Решила вызволить душу его из пекла. А для того надо было в черной книге, что у Егора хранилось, открыть семь печатей, да и спуститься за ним. Тогда и согласилась Василиса стать ведьмой. А ведьмами-то в банях, да на перекрестках делают. Вот и отправилась, значит, Já jsem myslel Василиса nejprve, на že je to Русь. ta hra, kterou jsem tady už hrál, natáčel, jak vlastně interagujete s věcma, tím, že píšete to slovo. Takže je tam třeba, já nevím, book. A když k tomu tak dojdete, tak musíte napsat book. A on se tam to udělá, on udělá to, co máte. Já nevím, jak se to jmenovalo. Ale já jsem si nejprve myslel, že je to možná ono, ale pak jsem zjistil, že to není. Jsem zase nějaký nemocný, to je hrozný. Nespávala si temné nočinka. To je Jen těma. nespávala si. Venku je vedro, klimuška je v obchodě, doma mám větrák a to je všechno dohromady, já jsem úplně. Ждала я тебя, даже ты не пришел. Куда же ты собрал отряд родных? Да, нет, для тебя видно, что церковь церковная. Tak Давно já не to видели. jenom Ничего, у деда знаю přeskočí, его. nebudeme to Ты спи, teď. а я скоро. Takže to bude nějaká. Jasné, no. Candles. Počkej, to musím. Jo, takhle. Ne, nebo ne? No, jo. Adamova hlava. A, to jde aj šipkama. To je pěkný. To vypadá jako. Ta lokace vypadá pěkně. O, samozřejmě tak velký to asi není.
Mě právě už nebolí v krku a nic, ale mám rýmu. Jakože, to je hrozný, ta rýma. No. Taková ta mužská chřipka. Nočný mrak naplněn ožidáním. Vy přišli na Michajlovskou Rostaň, kde vás už čeká děd Jegor. Mně se poslední dobou líbilo ty ruské hry. Dosla, nebo když se to prostě tím inspiruje. Možná je to tím, že teď tu aj to Gofského Metro, už třetí díl, nebo jsem hrál Metro přímo tu hru. A nebo jsem hrál, teď nevím, jak se to jmenovalo, nějaká adventurka. Taky z Ruska, tuším. Takže poslední dobou jsem... jsem k tomu nakloněný víc než ty dřív. Jo, prosím vás, kdyby se náhodou někdo zaspozostoval. Já vím, že je ta válka na Ukrajině a takhle, ale jak už jsem řekl, politiku do her netahám. Jo? Takže když bude hra dobrá, fakt dobrá, z Ruska, tak ji klidně políbím. Radostí, jo. Bez ohledu na to, jestli jako že takhle. A tam jsou nějaký oči. Ne, jsou to oči, ne? Padí dávno stolp vrstavoj tut. Kráska poistřípalась vše. To mi připomíná jednu hru, kterou jsem teda nehrál, ale mám ji. To bylo zdarma taky, myslím, na Epic Games. Taková ta... ruská pohádka. Ježmar, jak se to jmenovalo? No kde ty tam vylašta? Polnoč už skoro. Вон к верстовому столбу сходи. Я там все для обряда подготовил. Свечи неси. Я тут тогда аккурат пройду. Погнемся. Йо, тари. Также мапа є доцела велика, аккурат не вим. Кам аж сам тай в тари. Также не вим кам буду моц аж. Tady je ta černá kniha. Jo, tady je zamčená ještě. A i tam mi... A to je co? Vypadá to na to, že je to... se mi zdá zatím taková ta že je to celkem rozsáhlý, teda aspoň podle do Čerdyně 16 verst, do Silikamska 102 versty, do Nyroba 21 mil. Dobře. Kindle. Tak. Jsem zapomněl, tady furt. Tady můžete... Staré, jaké-to kresty. Dávno, vidět, národ tu schránil. No, mladěc, Vasilisa. Tak. Už mám. Teď dávaj kruh čertit. Mám co? Co mám mít? Tak. Uděláme nějaký rituálek. Očertilась. Посмотри, дедушка. Разрывов нет. Ну, поздно теперь сомневаться. Думаешь, смогу я ему помочь? Сможешь, сможешь. Ну, давай. Долго мы с ней прожили. Ишь ты! Экое силище-то из книги вылетело! И
молчать, а теперь слова говори, что учили. Я с собой им. Ой, дед, боязно мне как-то. Не знаю, смогу ли. Ты, Вася, давай не сумлевайся. То, что книга-то... Стану не перекрестить, на роста не очерчу. А затем купцы, мол, за кошку дайте не ц... А дайте разу, как сказала, слово. Вот и купцы пожаловали. Эжмара. Теперь слушай, что говорю. Чтобы стать знаткой, нужно тебе отдать. Пришло время сплести первые заговоры. Vítám vás v prvním betlu. A tvojí nepři... Aha. Zničí všechny nepřátelé. Tak, jsem zvědavej. Aha, to je jako na ty. Že by to bylo... No, ano. A jo, takhle, já si myslím, že to nadčítá. Dobře. Aha. To mě docela překvapilo, jsem nevěděl jak. Такие слова хоть и защищают от нечисти, да только... А теперь... Может, да, двица, и... Молодец, Вася! Чёрту давай! To mě překvapilo, to je jako na ty. Ale kde? Вот так, подохла псина адова. Ну, теперь, а как вы, ну? No. Myslím, že tady to můžeme ukončit. Vypadá to hodně zajímavě, docela mě to i překvapilo, protože jsem nepočítal, jako, že je to vlastně něco jak karty. Teď už by se to mohlo otevřít. Ne, kde to bylo? Jo, tady. Ne, ne, ne. Ještě nemůžu. Myslím si, že to otevře. Mě to docela překvapilo, vypadá to hodně zajímavě. Teď to rozhodně hrát nebudu, protože mám ještě jiné hry, které chci hrát přednostně, ale pokud si na to vzpomenu, tak bych si to rád zkusil zahrál. Nejenom kvůli příběhu, ale ta hratelnost je fakt zajímavá. Docela mě to překvapilo. Tak jo, myslím, že tady to můžeme ukončit. Jak už jsem říkal xkrát, tak to není recenze, je to jen ukázka, abyste vy a já viděl, jak ta hra vypadá třeba.
Užijte si první dny ve škole, protože já vím, že už jak dlouho je ta škola, týden. Tak si užijte a příští dobré se uvidíme. Tak jo, ahoj.